Ahoj všichni, já vítám u mého dalšího videa a tentokrát je to tag, tohle nebo tamto. Půjde o to, že mám dvojice a vždycky si musím vybrat jednu. Jdeme na to. Lesknety nebo rtěnka? Rtěnka. Dlouhé nebo krátké nehty? Krátké. Světlý nebo tmavý lak? Světlý. Dlouhé nebo krátké vlasy? Krátké. Kudrnaté nebo rovné vlasy? Rovné. Sprchový gel nebo tělové mýdlo? Sprchový gel. Blond nebo brunet? Blond. Džíny nebo tepláky? Džíny. Krátký nebo dlouhý rukáv? Krátký. Šaty nebo sukně? Šaty. Šátky nebo čepice? Šátky. Náhrdelník nebo náramek? Náramek. Déšť nebo slunce? Slunce. Léto nebo zima? Léto. Čokoláda nebo vanilka? Čokoláda. Coca-Cola nebo kofola? Coca-Cola. iPhone nebo Samsung? iPhone. Nike nebo Adidas? Nike. Pes nebo kočka? Pes. Nutella nebo burákové máslo? Nutella. Culík nebo rozpuštěné vlasy? Culík. Takže děkuji vám všem za sledování, doufám, že se vám moje video líbilo a zatím ahoj! Pa.